Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. A tentokrát to bude se strém Vickers Light. Mám tam tu krásnou novou legendárku, to má Vickers El Valiant. Jak se rád přeříkávám, říkám tomhle stroj Valorant, ale lidi vždycky, ježišmarja, ty hraješ Valorant, Pepe Hands. Ale ne, není tomu tak. Je to moje nejpovedenější bitva s tímhletím tankem za neslých 200 bitev, co s ním mám. Od té doby, co jsem si ho udělal. Zajímavý je, že ani tato bitva nestačila na M-ko, takže mám na tom stroji skoro 200 bitev a pořád nemám M-ko, což se jenom svědčí o tom, jak je tenhle ten stroj neskutečně dobrý a hraju ho dobrý hráči a hraju ho fakt dobře. Je to na mapě námořní hranice, desítkový matchmaking, 4 desítky na každé straně. Mají jenom dvě heaviny, takže za stolik HPček tady nemají. No a tenhle ten stroj disponuje největším dohledem ze hry, jak asi víme, je velmi pohyblivý, má strašně jako fakt jako dobrý dělo, který sice jako jo, někdy trolí, ale je to strašně moc dobrý dělo, na téhle mapě nějak nezbývá nějak nic jiného, než si jet sem na mid. Tadyhle jsem bohužel mysnul ránu do té S8 a spotl jsem se, no a to tam byla na enemáckém balkónu 500 heavyna, tak tady trošku greedy jsem si nechal dát ránu, což jsem nemusel udělat, ale ta T5 jsem heavy na to hraje hrozně špatně. On si myslí, že asi nesvítí už, ale já mám prostě 320 plus metrů dohled, takže svítil. Takže jsem tady se hnedka sfarmil 1000 damage a vidím tady napravo, že tady pušla M60, tak jsem jí dal vykřičníkovej za 438 do pásu. Snažím se jí udržet na tom treku, ať mi nikam neodjede. Za druhý, ať se mi počítá assist, retracknu ještě na zadní kolečko s jistotou. No už mám 2200 damage, M60 umírá. Tak, stál jsem tady nějak na tom našem balkónu, nahoře vidím focha, kterým teďka fakt jako nebudu se přestřelovat, to nemá cenu. Radši jsem tady spotl tu T57 heavenu, který jsem dal opět vykřičničkou ránu a opět jsem jí poškodil munici. Takže 57 heavena smutná a nedá si říct a píkne mi tam znova. Takže já jsem zatím ten týpek přišel o všechny HPčka jenom na mě zatím. No tak jsem zbyl na jedné ráně, protože tady už docela hodně prohráváme, je to 1-3. Tak jsem si tam dal ránu do té S8 a teďka tady na mě nále foch, kterýho jsem si nevšiml. A ještě jsem si omylem opravil pásy, jako který nebyly poškozený, i když jsem se mohl rovnou uhasit, takže jsem si zvejstl opravářský kit. Tady jsem zapal toho focha za 632. A tady bohužel, to moc nechápu jako jak se stalo, ale dal jsem mu fail hash na záda. Což nechápu jako jak se stalo. A tady mi bohužel padl low roll a už tady na mě najela IS 8. Nyní to je 2v6, teďka 2v5. Tak, co teďka s tou IS-8? No tak, pokusím se jí nějak tady obtočit, protože ten tank je velmi pohyblivý. On tady prodal ránu a jede na mě petn. Jede na mě petn, takže já potřebuju teďka nějak vytrikovat toho petna a teďka potřebuju přejet rychle ten horizont tady. Mám 5700 damage, už ta hra vypadá docela pěkně a teďka si říkám, no a co teď, jo? Takže tady jsem potřeboval tracknout tu IS-8, což se mi povedlo. Petn mi dal low roll, což bylo velký štěstí, tady jsem se jenom dával pozor, ať mě nezdramuje. A chtěl jsem zabít tu IS-8. Chtěl jsem se zbavit toho děla ve hře. A týpek měl 332 HPček. A já mu dám 323. A tady tu IS-8 na těch plesnivých 9 HPčkách si teď velmi dobře zapamatujte. Takže já se teďka nějak snažím ujet. Jsem pohyblivý, takže mám na to šanci. Tady jsem mohl teoreticky zkusit tu IS-8, ale já jsem přece už trošku stres a tak hrál roli, takže tady na mě jde petn, já jsem mu dal ránu, chtěl jsem ho tracknout, on misnul. Tady jsem mu dal další ránu a byl bych, a teďka jo, hele, já jsem chtěl od toho petna jet pryč, co jsem teoreticky a asi i prakticky měl udělat je, že jsem měl prostě se snažit bojovat tady na téhle straně, ale ne, já jsem už asi trošku spanikařil, už mám 7100 damage, proti mně jsou 4 tanky, ta horina s
tím sučkem, tak mají ještě HPčka, ta hodina byla full, tedy tady bychom se bavili o nějak jako 9,5 tisícový bitvě, kdybych vyhrál. Takže tady jsem už fakt trošku zpanikařil. Chtěl jsem ujet, doufal jsem, že ta IS-8 bude někde tady dole, ne, on se objeví tady. A na těch 9 HPčkách mě zabije. Ten Patton teďka vystřelil, to znamená, že by mě zabil nejspíš i ten Patton, ale těžko říct, no, je to škoda. A takže tuhle tu bitvu prohrávám, teda damage marker se zastavuje na hodnotě 7179 damage. A je to teda za porážku druhá třída, což je velmi nemilé, docela jako heartbreak bitva. Ten můj tým hrál jako tušku, ale že jakože doslova nic. Druhá třída, velká ráže, tanky sa odstřelovač, ten se mi vůbec nelíbí, ale můžu to brát tak, že já jsem z midu snipil tu vykempenu Pencil Heavenu z toho balkónu. Do ní mám toho odstřelovačenu. Mám tady nějaký assist, ten celý 600, nic extra, ale asi why not. Efektivita střelby 23, 22, 21, myslím si, že docela jako v pohodě a ta bitva mě hodně mrzela, byla to škoda, ale co teda dělat, bitva pěkná, moje nejlepší bitva s Lightem. Uvidíme, na kolika bitvách tamto M-ko padne. Vím, že na Baťákovi mi trvalo M-ko nějakých 500 bitev, ale to je tím, že jsem s Baťákem hrál jako tušku hroznou, ale tadyhle fakt nestačí 17 base expu na M-ko. Měl jsem nějakých 17-18, byla to první třída, takže jo, tenhle ten strojek kladivo jako prase. Dobrý, tak jo, to by byl teda Light, já doufám, že se vám tato bitva v mém podání líbila, přece jen, myslím si, že to fakt nebyla úplně jako špatná hra. Pokud se vám teda bitva líbila, rozhodně můžete ohodnotit lajkem, dole v popisu tohoto videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde nyní pravidelně streamuju, tak rozhodně dojděte dát follow. No a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování a doufám, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Tak jo, zatím se mějte moc pěkně a ahoj.